Ja, hoeveel foto's gemaakt hebben, het was helemaal mooi. Team Rakuska. Auf wir. Je to druhý a přichází se Německa. A hned za nimi vítáme Czech Nizozemí. The Russian Federation. A hned po nich tým Slovenska. Team Slovakia. Stejně jako ruský celek i tým Švédska a je dnes zastoupená na slavnostní nástupu jenom symbolicky. Švédsko! Team Sweden! Už přichází předposlední celek evropského šampionátu. Ukrajina! Team Ukraine! Jako poslední přichází celek hostitelské země České republiky. Úvodního slova nejprve pan František Bulta za Evropskou baseballovou konfederaci. Ladies and gentlemen, on behalf of Confederation European Baseball, I would like to welcome all of you here in Czech Republic, in the cities Jablonec and Liberec, and I would like to welcome all the players, coaches, umpires, scorekeepers, and also the fans. Nyní přichází k mikrofonu pan Petr Dittrich, předseda České baseballové asociace. Welcome everybody here in Jablonec, Jablonec field. I would like wish you all success during this tournament and I would like continue in Czech a little bit. A chtěl bych poděkovat především městu Jablonec, jabloneckému oddílu Blesku, že můžeme již po druhé mistrovství Evropy kadetů zde uspořádat. Děkuji Liberci, kde se koná druhá část mistrovství Evropy. Moderátor
statutárního města Jablonce nad Nisou, kterého zároveň o úvodní proslov také požádám o oficiální prohlášení šampionátu za zahájený. Vážené dámy, vážení pánové, milí hráči, já bych také velmi rád poděkoval členům jak české, tak evropské baseballové asociace za to, že ve spolupráci s městem Jablonec a s naším klubem můžeme opět vítat mistrovství Evropy v Jablonci. Chtěl bych všem hráčům popřát, aby dokázali zúročit své tréninkové úsilí. Chtěl bych poděkovat i rozhodčím a všem, kteří se na tom podíleli. A v tuto chvíli bych rád prohlásil mistrovství Evropy kadetů v roce 2012 za zahájené. Děkuji primátorovi statutárního města Jablonec nad Nisou, panu Petru Vejkovi, za oficiální zahájení šampionátu.